Ahoj mílo. Co to má? Jaký byl Silvestr? Silvestr náročný, ale už je to taky pěkná doba, co jsme se naposledy ozvali my s forcastem. Máme tady nový rok a nový díl. Přesně tak. Zdravíme všechny fanoušky v novém roce a co nás dneska čeká? Dneska tak trochu navážeme na Silvestr a zároveň i na to, co už je trošku za náma, to je suchý únor, Budeme se bavit dneska o alkoholu. A demografii. A demografii. Tak jdeme na to. Jdeme na to. Forecast. Poznáváme lidi, kteří tvoří FIS. No a pozvání do našeho studia Forecastu přijala paní doktorka Markéta Majerová z katedry demografie z naší fakulty. Já vás tu vítám. Dobrý den. Dobrý den. My jsme hrozně rádi, že jste za námi zavítala, protože vy jste přímo odbornice na demografii a myslím si, že budete rozhodně větší odbornice než my s Tomem. Možná ten alkohol by nám taky trošku šel. Každopádně, než se vůbec dostaneme k tomu hlavnímu tématu, co vás k FISu vůbec dotáhlo? No, tak já na FISu působím od roku 2011 a uh, přišla jsem sem vlastně na základě pracovní nabídky odborného asistenta na katedře demografie. Já mám demografii vystudovanou ve všech stupních, bakalář, magistr, doktorské studium, takže jsem se cítila jako kvalifikovaná na tu, na tu, tu pozici, o tu pozici se ucházet. No a té doby jsem tady, vedu tady kurzy demografie s různým zaměřením, základní i pokročilejší a už je to nějakých 12 let. Já jsem koukal, že vy jste hlavně z Karlovy univerzity, říkám to správně. A zároveň jsem i koukal na váš LinkedIn, kde máte poslední zmínku o vzdělání z ČVUT. Takže je vidět, že vás neustále baví se rozvíjet, co se týče vzdělání. No, to součást toho života vědce je, že se pořád vzděláváte vlastně celoživotně. A já teda moje alma mater je Karlova univerzita, kde jsem vystudovala tu demografii, nicméně ta demografie se značně proměnila od té doby, kdy já jsem ji začala studovat. A je to čím dál tím víc taky IT disciplína. A taky ty technologie se proměnily, takže já jsem jakoby pocítila potřebu se trochu dozdělat. Tak jsem na to šla prostě systematicky, že lépe než samouk doma se trápit nad počítačem, tak jsem si prostě vystudovala poměrně nedávno tu biomedicínskou informatiku na ČVUT v rámci kombinovaného studia. No, obhájila jsem práci. Ta práce mě zase zatáhla do demografie. <laughs> vlastně to taková práce na pomezí demografie IT, ale to už je asi osud. No, takový. A ještě jsme neřekli, na co se vlastně zaměřujete. Zaměřujete se na mortalitu v demografii a dřív jste se právě zaměřovala i na nějakou statistiku ohledně toho alkoholu a demografie u nás. Je to tak. Jakoby v té demografii určitě mým zájem je úmrtnost, mortalita, ještě specifičtěji příčiny úmrtí a také metody, jak je zkoumat. A, a ten alkohol patří mezi příčiny umrtí, stejně tak jako třeba ten COVID nebo jeho modelování, kterým jsem se zaobírala v té bakalářské práci. Jinak by asi nejdelší dobu v mojí kariéře jsem se věnovala dlouhodobým trendům podle příčin úmrtí a problematice klasifikace příčin úmrtí. Jak jste se dostala k tomuto tématu nebo k té oblasti historicky? Tak, historicky já jsem po magistru nastoupila na doktorské studium a hledala jsem různá data pro nějakou dezertační práci, to už jsem věděla, že ji budu psát o příčinách umrtí a narazila jsem, že v Max Planck institutu v Německu hledají doktoranda přesně na to, co jsem chtěla dělat v té uh, dezertační práci, takže jsem se tam přihlásila, vzali mě a to vlastně odstartovalo úplně jinou etapu, novou etapu v životě právě, která byla o těch příčinách umrtí a to, že jsem se tomu věnovala tak podrobně bylo, že tam existoval projekt ke kterému jsem se přidala přirozeně a dostala jsem se přes ten projekt vlastně i do Francie, kde jsem strávila několik let a bylo to vlastně hrozně hezký období v mém životě. No. To je hezký, že taková příležitost vám vlastně nastartovala celou kariéru. A jenom si říkám, jestli to nebylo trošičku takový smutný, je to úmrtí, <laughs> jestli vás spíš nelákalo zkoumat to narození. <laughs> <laughs> to ne, tak na to umrtí se můžete dívat opačně, jako že je to problematika zdraví a že čím vlastně déle umřete, tím déle žijete. Takže je na to možné koukat i jako na dlouhověkost. Je pravda, <laughs> Ale že... samozřejmě, kdo první slyší umrtnost, tak z toho má přesně takovouhle reakci, jako <laughs> že, je, že je to smutný. Se na to podívat z určitého úhlu pohledu. Mm. <laughs> Dobře, tak... Uh... Koukneme ten alkohol. No my a... jsme tady mluvili o tom únoru. noru. A ta snaha je vlastně přimět lidi k tomu pít míň, pozastavit se, trošičku si uspořádat život a vyhýbat se tomu alkoholu minimálně po dobu toho jednoho paradoxně nejkratšího měsíce. V současnosti, když jsem koukal na jenom rychlá čísla, tak cca 900 tisíc lidí se do této aktivity vlastně zapojilo. No a v současnosti ten projekt stále nabývá na velikosti. Každopádně ta zajímavější data nám právě přinesete vy. A možná, jestli nám dokážete dát takové antré, když to tak řeknu, vůbec do těch statistik o alkoholu a i teda o tom úmrtí, no. To já bych začala úplně představením základních dat a statistik, které se využívají při měření konzumace a následků té konzumace alkoholu nejen v České republice. Obecně, jak zjišťujeme vlastně konzumace alkoholu pomocí spotřebních statistik, kdy se měří, kolik alkoholu se prostě prodalo a nevíme u této statistiky, komu se ten alkohol prodal, kdo ho skonzumoval. Je tam třeba problém zahrnutí cizinců, turistů. Česká republika obzvlášť že velká část prodejů bude daná tím, že sem jezdí turisté ze zahraničí. Takže s pomocí tohoto čísla nám vychází asi 11 litrů čistého etanolu na osobu za rok konzumace. To je v České republice. Jo, vždycky se tam ty litry přepočítávají na dávky etanolu nebo na litry etanolu a umístujeme se na předních příčkách ve světě. Jo, to je takové jako nech nechvalné prvenství. Jo, dalším takovým nechtěným prvenstvím je náš primát v rakovině tlustého střeva ještě, ale to sem jako nepatří že do tohoto podcastu. Nicméně Česká republika tedy drží rekordy v těchto <laughs> zdravotních oblastech. Dalším způsobem, jak můžeme zjišťovat konzumaci alkoholu, tak je self-reporting, neboli to, co o sobě lidé prozradí ve výběrových šetřeních. A tam je zase jiný problém, že prostě lidi úplně neříkají úplnou pravdu, ať už částečně, protože si to nepamatují, což může že být maj, dané maj i tím alkoholem, a, nebo taky si to sami sobě nechtějí přiznat. A <laughs> no, obecně je problém výběrových šetření je, že ti, ty osoby, které hodně pijí, se tam vůbec jako nedostanou do toho šetření. To je, Tam je Selection bias, prostě. Když vy jste tady mluvila o těch gramech alkoholu, já jsem se tady snažil v rychlosti jenom vyhledat třeba kolik je v jednom litru vína gramů. Našlo mi to, že nějakých 8, 9. Jestli je to skutečná, skutečná hladina, to mi můžete ještě tak potvrdit, si vyvrátit. vrátit. Tam, tam existují různé přepočty, takzvaný standardní drink. A samozřejmě, když se vás v těch průzkumech se ptají, jak často pijete, jaký typ nápoje a je to, je to hrozně jako nepřesné vlastně ve finále a přepočítává se to právě na nějaký standardní drink, kdy jedno pivo je ekvivalentem dvou deci vína a to je ekvivalentem malého panáka, tvrdého alkoholu, takže ten přepočet probíhá takhle. A není to úplně reprezentativní takže z pohledu ono, alkoholiků. Jak o tom to mluvíte, tak vlastně zbírat ty data není vůbec jednoduchý a no. je, je podivuhodný, že máme minimálně aspoň tato čísla a věřím, že ta, ta databáze těch dat je mnohem, mnohem větší. Mě hrozně zaujalo to, co jste říkala, protože častokrát v těch článkách vidíme ty headliny o tom, jak je Česká republika na tom špatně, že jsme na předních příčkách a já jsem si vždycky říkal, že to je tak trošku bulvarizovaný a ono teda je to skutečně pravda. Opravdu, jakou příčku tak už třeba delší dobu my obsazujeme. No, my, my bojujeme o první místo s Litvou, o první ale místo. <laughs> ale zase ty, to bude záležet prostě na tom, jak přesně jak ta data byla zjišťována, jo, které instituce uh, jak zpracovávali, jaké korekce dělali, protože uh, obecně s tou konzumací, jak jsem říkala, kromě té konzumace turistů, tak... Uh, je tam problém domácí výroby nelegálního alkoholu, celé jako nelegálního obchodu s alkoholem. Takže my vlastně v podstatě nevíme, kolik přesně se kde toho alkoholu konzumuje. Takže třeba Rusko má oficiálně nižší vykazovanou spotřebu alkoholu než my. Stejně tak je, je to ta Litva. A... Vlastně my nevíme, jestli s těm statistikám můžeme úplně věřit. Jo? Proto se radši díváme na trendy, na nějaká dlouhodobější srovnání a zasazujeme to do nějakého rámce toho povědomí o tom, co je možné, co je reálné. Jinak z těch zemí, které nemají ta data tak nápadně problematická, tak ještě na těch předních příčkách. Jsme my, Slovensko, ale také třeba Rakousko, Dánsko nebo Francie, což jsou země, kde asi byste to čekali, že mají podobnou konzumaci, že je jako Dán, se říká, tak tam zrovna to v těch datech vidět je. No Aha. a myslíme si, že tomu můžeme třeba i částečně věřit. Ale jakoby opírat se o jedno číslo, že seřadit to na jedno desetinné místo, tak si myslím, že jako je nepřesné. Možná dokonce, když se podíváme do centra Prahy, tak dánové, švédové, a zkrátka severani, nám možná ty statistiky trošku zvyšují. No, ty když nám je... se podíváme, jak oblíbenou destinací při alkoturismu vlastně jsme. Přesně tak. Ty námi zvyšují, a ještě větší tady ten problém mají třeba v Litvě s Rusy, kteří tam cestují taky z těch okolních států, z Bělorusy, kteří tam cestují taky za alkoholem. Vy jste vlastně říkala, že je lepší se na to podívat v nějakých trendech. Chci se zeptat: Obsazujeme ty příčky dlouhodobě, nebo je to problematika posledních let? Dlouhodobě, pokud se podíváme třeba po roce 2000, tak tam už jsme se umístěvali poměrně slušně. Nicméně ten trend tady nebyl vždycky. Dívala jsem se zase zpětně do roku 1950, kdy jsou nejzašší data o spotřebě, která jsem byla schopna najít nebo která podle mě vůbec existují. Tak v roce 1950 ta spotřeba byla dle těchto dat na úrovni 4 litry. Takže jsme se ze 4 litrů dostali přes 11. No. A ten vývoj postupně narůstala ta spotřeba během období komunismu a další nárůst byl po pádu toho režimu v souvislosti s uvolněním regulací, s preferencí osobních svobod, ale taky uh, importy, nově importy ze zahraničí, obrovská nabídka vín, uh, destilátů, všeho možného a uh, lobby výrobců a importérů alkoholu. A stalo se to uh, ve více zemích postkomunistických, kdy po tom pádu toho režimu si vzrostla konzumace a bohužel následná úmrtnost v souvislosti s alkoholem. Jo, tak ono asi, byť jsme my s tobem nezažili, tak ty devadesátky byly trošku své. Hmm. Já se ještě zaměřím přímo na tu Českou republiku, zkusit si ji rozpadnout na ty menší celky. Jestli máme třeba i data o krajích. Já jsem se koukal na Google Trendy vyhledávání za posledních 90 dní. A co mi tak z toho vyšlo, dle Google a jeho dat, že ten zájem o heslo alkohol byl největší ve Zlínském a Moravskosleském kraji. A zároveň teda i zájem o suchý únor byl v těchto dvou krajích jako nejvyšší. <laughs> tak by mě hrozně zajímalo, jestli to koleruje. Koreluje, pardon. No, já, právě ten náš výzkum nebyl primárně zaměřený na analýzu těch spotřebitelských distribucí nebo rozdílu regionálních, ale na tohle téma jsem vedla diplomovou práci panu Ondřej Francovi v roce 2021 a ten se zaobíral právě regionálním rozdělením, ale zase úmrtnosti na alkohol. A uh, překvapivě teda se to shoduje vlastně s tím, co jste našel na tom Google, Google kdy bylo tedy zjištěno, že nejvyšší uh, míra úmrtnosti na alkohol je uh, na východě republiky. Platí to pro muže i pro ženy. A mám tady i seřazené okresy. Takže dle těchto dat uh, okresem, kde byla nejvyšší úmrtnost související s alkoholem... A to, jak u mužů, tak u žen, tak byl, typnete si? No, já, já bych Vez... to směřoval k tomu Zlínu. Tak já, já nevím, no. Tak ten zlínský okres tam mm -hmm. někde. Tak Zlín se umístil na pátém místě, A... ale prvenství vyhrává okres v Setín. <laughs> to je, Mílo, já jsem, zase, já, já jsem dlouho vyrůstal ze Setín. Na, na Setínsku. Na jsem se Setínsku, růstal. no. Tam no tak... Následuje Nový Čín, Karvina... Bruntál, Šumperk ještě bodoval dobře. Bruntál. A na druhé straně ty okresy, kde byla nejnižší umrtnost na alkohol, tak u obou pohlaví nejnižší byl. Zase chcete si typnout? Nejnižší, uh, no, tak já bych zkusil jít na úplný uh, druhý konec republiky, někam na západ. Uh, ale konkrétně si asi nedovolím typnout. Nejnižší bude v Praze? Náchod, <laughs> České Budějovice, Havlíčkův Brod, Písek, Jindřichův Hradec. Takže, Takže zase Jižní Čechy docela uh, budují. No a to tak jako střední pásmo. Hmm. Zase úplně ty západní regiony taky hmm. jsou úplně bez, bez problémů. <laughs> jo. Takže takhle je to rozdělené. Geograficky to vytvořilo poměrně jako hezký vzorec, takový, že opravdu z ty regiony s tím vyšším, s tou vyšší převahou toho alkoholismu se hezky združili a vytvořili se opravdu celky, na kterých se dalo stavět nějaká mm -hmm. nějaké hypotézy. Tak ono na té moravě to asi bude hodně e, záviset i na té vlastní výrobě, e, pálení a e, výrobě vína a tak dále. No je, to, e, je, to, je to tím. No. Mě hrozně zajímalo, jaké jsou vlastně motivace, trochu tomu přiblížit nejenom vlastně tu část, vlastně ty data trochu vysvětlit a. Tak jsem prostě Google hledal, jsem vlastně, co můžou být ty příčiny toho, proč lidi pijí, a našel jsem v podstatě čtyři. Ten jeden první faktor je v podstatě sociální pití, že lidi v zimí, zejména mladí lidé, začínají pít alkohol ze sociálních důvodů, chtějí se lépe pobavit se svými kamarády, je to součást nějaké vlastně skupinové, skupinové uh, situace. Potom druhé je pití kvůli zapadnutí, že lidi to vyhledávají různě na večírcích. Známe to pomalu prostě usrkujete během večera nějaké šampaňské. Třetí je pití pro zrušení, kde díky alkoholu lidi se cítí akční nabuzeněji, což jim vyhovuje. A to poslední je pití jako lék na problémy. To je celkem asi známý faktor, ale tam už se to může pojít i s nějakou depresivskostí, smutkem, může to být trochu i nebezpečnější. Zkrátka, alkohol používáme na spoustu věcí. Hmm. Já si myslím, že ono, často to vychází i uh, možná už uh, z toho pubertálního věku, kdy občas jsme v komunitě dospělých lidí, tam se hodně pije alkohol, vidíme teď spoustu reklam na i nealkoholická piva a tak dále. Co vy, paní Mahinová, co si o to myslíte? Jsou to takové ty hlavní, hlavní důvody, proč opravdu lidi k tomu alkoholu inklinují? Tak zase, ten náš výzkum tak. nebyl zaměřený na důvody toho pití, ale taky jsem se na to dívala a vlastně ta data to potvrzují i výzkum kliniky adektologie při první lékařské fakultě vlastně uvedl podobné důvody, jako jste citoval, sociální konformita, psychologické nějaké důvody. O tom jsem ještě našla průzkum na seznam zprávy, který to jako, není nějaký oficiální výzkum, ale vlastně ten zmínil další důvod. Chutná mi. Mm -hmm. ah, Piju alkohol, chod. protože mm -hmm. mi chutná a nebo protože mám prostě žízení. A uh, druhý, to, to byl nejčastější důvod, uh -huh. jo, nebo druhý byl uvolňuje mě od stresu, další byl to začlenění. Takže to víceméně souhlasí a zase bude tam problém, jak ty otázky byly položené nebo jestli ty lidi si vymýšleli nějaké otevřené svoje možnosti nebo jaké možnosti jim byly dány. Takže nicméně ta schoda tam asi je. Sociální pití, zábava uh, a uh, nebo tedy ty... Relaxační účinky toho alkoholu v nějakých, při nějakých úzkostných stavech. Ale pro ty demografie je třeba uh, zajímavější důvody, proč lidé nepijí. <laughs> A uh, protože uh, když hodnotíme relativní riziko uh, účinku od alkoholu na zdraví, tak uh, porovnáváme právě abstinenty s konzumenty. A uh, někde se ukazuje, že ti konzumenti nebo umírnění konzumenti. Jsou na tom lépe než ti abstinenti. Takže se nabízí otázka, proč a znamená to, že alkohol nás chrání, anebo zatím je něco jiného. No. A dlouho se tvrdilo, že jo, malá míra alkoholu prospívá. A nese spíše má za to, že to vycházelo z toho, že ta referenční kategorie abstinentů jo, je specifická populace, jo, která má důvody pro nepití alkoholu. Buď to takové, že jsou to vylečení alkoholici, anebo jsou to lidé, kteří ze zdravotních důvodů alkohol pít nemůžou. Takže když se potom srovnávají s normálním zdravým člověkem, který trochu pije, ten, který trochu pije, z toho výjde lépe. Mhm. Jo, takže pozor na to. <laughs> To je vlastně hrozně zajímavé, protože mě znamená. ta otázka nenapadla, proč lidé nepí. Takže už asi se Ne, a je to určitě zajímavé se nad tím, nad tím pozastavit, protože uh, ta abstinence je vlastně ten druhý extrém, že jo, kdy vlastně si odepíráme i tu věc třeba kolikrát, byť možná bychom trošku jenom chtěli. Mě vlastně zajímalo do kontextu, kolik vůbec, víte, kolik procent lidí vlastně v Česku nepije. Dokázala byste nám uh, přiblížit, kolik, kolik procent to zhruba vůbec je, kolik lidí se bavíme? Jo. Já právě jsem strašně opatrná s jakýmkoliv číslem, Aha. ale podle těch průzkumů Státního zdravotního ústavu to může být něco mezi 14 až 20 procenty hmm. abstinentů. Bude se to lišit podle pohlaví, podle období, ale to procento není zanedbatelné. Hmm. A uh, to poslední šetření ukazuje, že počet nebo podíl abstinentů narůstá v populaci. Teď, teď, otázka, jestli je to i tím suchým únorem. to už si netroufám odhadnout. No, je to vlastně věc, která mě taky napadá. Já si toho všímám, že možná mladí mnohem méně pí. To je možná ta otázka, která se tady nabízí. Jak je to, co se týče těch dat, rozděleno věkově? Dokážeme říct, jestli s postupem věku ta, ta, ten alkoholismus zkrátka se mírní nebo, nebo je to naopak? Mhm, tak zase jak u koho a budeme se bavit odděleně o mužích a ženách. Takže ten alkohol má svoje specifické věkové rozdělení a platí, že nejvíce pijí muži ve středním věku, 35 až 44 let, přepočítáno na týdenní Počet dávek alkoholu, tak u této kategorie je to 14, zatímco ti muži 15 až 24, jo, všimněte si 15 až 24, mm -hmm, to je celkem velký. a ne 18 až 24, tak je to 6. Jo, takže ze 6 dávek alkoholu týdně v tom rozpětí 15 až 24 jo, naroste na 14 a potom až do věku 75 plus se drží klesá zase na těch šest u mužů. A těmi dávkami je myšleno? 12 gramů etanolu. Okay. To moc nekoliduje s tím, že studenti mají spoustu peněz a propíjí měsíčně, kolik to bylo mílo? 20 tisíc. <laughs> no, hodně, hodně. <laughs> no, tak lidé ve věku 35 až 44 mají ještě víc peněz a, <laughs> a víc volného času. No a u žen, ještě abych doplnila, tak u žen vlastně celoživotně ta týdenní dávka je kolem dvou dvě tedy dávky alkoholu za týden a víceméně je to podobné u mladších i starších a potom ve věku 65 už to razantně klesá, to spotřeba alkoholu u žen. Já jsem si tady napsal poznámku, když jsem si dělal přípravu. Já vlastně nevím. Já, jsem, já si pamatuju, když jsem jednou byl to už je pár let zpátky, jsme byli vlastně se spolužáky ze střední školy na Máchové jezero. Pamatuju, že jsme tam byli v kempu, kde tam byla jedna maminka s dítětem. My jsme si jako říkali, co je, co je, tam tak jako divného. Ona, ona, tomu, tomu dítěti v podstatě dávala jako napít piva a říkala, že to je hrozně dobrá věc, že u toho líp spí. A my jsme z toho byli úplně vyděšení, takže jakoby myslím si, že i nějaká osvěta obecně tady u toho i v Česku je celkem. No, ono s tím souvisí to, o čem jsme už tady mluvili, spousta článků pomalu bulvárními nadpisy vybízí k tomu, že jedna sklenka vína neškodí, nebo naopak prospívá, jedno pivo denně a tak dále a všechny tyhle ty výroky už jsme určitě zaznamenali v televizních novinách v prime timeu. takže z toho to možná i tak trochu vychází, že ti lidé si to interpretují zkrátka tak, že vznikl nějaký výzkum, který potvrzuje uh, nějaké uh, hypotézy, ale pak už se zkrátka ti lidé nepídí potom, co bylo vůbec to toho, toho výzkumu. No a co vůbec je vlastně diskuze v nějakých jako třeba nejsl, těch nejhorších důsledcích nadměrného pití. Jako z, mé, z mého hlediska já předpokládám, že to je třeba něco jako otrava alkoholem, ale vlastně pak mi došlo, že ve finále podle mě se jako neumírá třeba přímo na ten alkohol, ale vlastně s tím, že jo, třeba úračky, ne, auto nehody. No tak je to, jak, jak říkáte, ty důsledky alkoholu jsou různorodé. Dělíme je v zásadě na přímé a nepřímé a dlouhodobé a krátkodobé. Takže ty přímé jsou například ta otrava alkoholem, což je intoxikace, která vede k selhání životních funkcí a může se objevit u člověka, který je jinak naprosto zdravý a alkohol nikdy nepil v životě. Jo, není to nějaká, nemusí to být jako známka toho, že se jedná o alkoholika. Problematičtější potom jsou ty dlouhodobé projevy, kdy ty přímé příčiny jsou takové, které přímo mají v názvu alkohol, alkoholická cirhóza, alkoholická kardiomyopatie, alkoholické nemoci trávicího systému, jo, závislost na alkoholu a tak dále. Těch je mnoho přímo v klasifikaci nemocí, a z nich nejhorší ve smyslu nejčastější je cirhóza. Třeba u nás a obecně ve střední Evropě. V Dánsku třeba je hodně častá to alkoholická psychóza nebo syndrom alkoholické závislosti. No, takže do těch počtů. A potom jsou ty nepřímé, které už neumíme odečíst přímo zdát, ale musíme je vypočítávat. Právě na základě toho, že známe rozdělení konzumace podle věku, podle pohlaví, podle kvanta alkoholu, které ta které osoba konzumuje, a potom k tomu máme informace z epidemiologických studií, jak, jaké zvýšení rizika tomu odpovídá. A tam potom se počítají tzv. populační atributivní frakce alkoholu a tam se dělá odhad celkové zátěže alkoholem. Ale ten odhad se bude strašně lišit od toho, jaké vstupy se použijí, jaká metodika se použije. To jsme tohle co taky počítali v tom grantu a zjistili jsme, že uh, alkoholu... Přímo i nepřímo lze přičíst v roce 2017 uh, přibližně necelých pět uh, tisíc úmrtí, přičemž těch přímých bude méně než dva tisíce. Mm -hmm. Celkově je to 4 ze všech úmrtí. U mužů 6,8, u žen 1,7, takže obrovské rozdíly mezi muži a ženami ještě. A když se ještě tady podíváme, stále jsme se tady bavili o trendech a vlastně několik takových zásadních událostí už je dávno za námi. Může to být metanolová uh, aféra, může to být covid a všechny tyhle zásadní události, které se nám v Česku dějí. Uh, zamává to s těmi statistikami? Je tam, je tam vidět nějaký, nějaké to vychýlení, ten, ten trend, že se zkrátka trošku mění? Tak metanolová aféra uh, trvala asi necelý měsíc. Takže tam úplně a kromě toho si myslím, že neviděla jsem výzkum, který by to kvantifikoval. Je to krátká doba uh, a nevím, jestli se to projevilo. Jo. Chtěla jsem se na to podívat, ale nedostala jsem se k tomu. Uh, další u nás prohybice prý byla u parlamentních voleb v roce 1992. A Jinak v České republice moc nemůžeme vystupovat vyloženě efekty prohybice. Naproti tomu, právě v Rusku v 80. letech Gorbačov spustil svoji suchou kampaň, kdy došlo k výrazné prohybici výroby a spotřeby alkoholu v Rusku. A tam se to obrovsky projevilo na poklesu umrtnosti. Opravdu skokově z roku na rok a uh, projevilo se to potom i když se rozpadl Sovětský svaz, zase negativně ta opatření byla uvolněna a uh, zase ta umrtnost narostla, ještě narostla o to víc v důsledku rozpadu Sovětského svazu. Takže tam to vidět je. A obecně ta opatření mají vliv, alkohol jde velice dobře regulovat. Těch prostředků je několik, ta prohybice je tím extrémním, ale je tam spousta legislativních jiných prostředků, že jo, mocná zbraň, spotřební daň. <laughs> kde jde poměrně dobře regulovat spotřebu do určité míry, než začne jo, se ilegalizovat. zase, když to přeženeme, Další, dalším typem regulace je omezení prodeje. Jo, zákona hranice 18 let, omezení alkoholu při řízení. My máme nulovou toleranci, některé země ne. Omezení dostupnosti alkoholu, hodin nákupních, třeba jestli koupíte alkohol v nákupních centrech, No, taky hraje roli, že v severských zemích nekoupíte. A další zbraní nebo možností regulace je reklama. A tam ještě jsme docela benevolentní, i když reklama u nás nějak omezována už je nově, ale není zakázána. A ta reklama, prostě když se na ní kouká vylečený alkoholik, tak nevím, jestli to je úplně dobrá věc, ještě když ta reklama, třeba reklame typu nevaž se, odvaž se, byla tady dlouhou dobu reklame, které vyloženě favorizovaly, jak, jak ten alkohol jako, ulehčuje sociální život, začlenění do kolektivu, že je to vlastně jako dobrá forma zábavy a tak, takže tam máme ještě rezervy ta v Určitě, mě ještě k tomu napadá, když jste tady mluvila právě o těch regulacích. Častokrát my s Tomem se tady hostů ptáme, jestli to, čím se zabývá, skutečně pak, nechci to zlehčovat, ale je v praxi použito. Mě by hrozně zajímalo, když jste mluvila o těch regulacích. Je tady opravdu snaha a cesta třeba od, ať už ministerstv, vlád, vůbec brát ta data v potaz a třeba s tím nějak pracovat, nastavovat různá omezení a regulace? No, tak určitě ten, o tom o té problematice alkoholu v České republice se ví na těch, na, na místech, která k tomu mají tu, tu pravomoc. A ministerstvo zdravotnictví, státní zdravotní ústav i další instituce to aktivně řeší. A, a například ta reklama byla omezená, ta opatření jsou poměrně jako restriktivní, nicméně na druhé straně stojí kulturní naše preference a vlastně osobní svoboda, že jo, konzumovat. Také tam nějaká compliance s těmi opatřeními, protože nemůžeme říct, že nikdo pod 18 si nekoupí alkohol tady, že jo, to hmm. jako asi taky máte nějakou osobní zkušenost, že není problém se k tomu alkoholu dostat i pod tou zákonou hranicí. Další je, je tady ta lobby těch výrobců, samozřejmě je zájem ten alkohol vyrábět, prodávat. A uh, i není to ani problém toho povědomí, protože podle těch výzkumů 9 z 10 lidí ví o tom, že alkohol je škodlivý, ale <laughs> risknou to. Když už jsme tady mluvili o těch všech rizicích, regulacích, tak co ta prevence třeba u těch mladých? Já si, jak už jsem zmiňoval, všímám toho, že mi zkrátka přijde, že mladí už tolik nepí, možná tolik nechodí do klubu, nechodí do barů a do hospod. Spíše naopak se mi zdá, že jsou více kariérně zaměření, snaží se více dělat nějaký osobní rozvoj. Myslíte, že ty vyhlídky jsou zkrátka lepší? Že, že, se budeme stále do budoucna v tomhle trošku zlepšovat a třeba klesat v těch vyšších příčkách, kterým dominujeme? Tak já bych si to určitě přála, ale zase tak tam máme další prvenství, že Česká republika má nejvyšší podíl 15 letých, kteří se setkali s alkoholem, zase v rámci OECD, takže to je taková jakoby další problém, vlastně, že ti mladí se k tomu alkoholu dostanou, to už jsem tady zmínila částečně, ale určitě máte pravdu v tom, že ty trendy se mění a ten alkohol ustupuje, stejně tak i kouření a obecně konzumace drog, samozřejmě pořád jsme, jakoby se umistujeme výše než některé jiné země, které k tomu nemají, tak liberální přístup, ale určitě to klesá, a nevím, jestli je to dané jenom kariérním rozvojem. Já bych řekla, že hodně často je to nahrazováno závislostí na sociálních sítích. A v Marihuaně se taky umistujeme na prvních místech. <laughs> Mezinárodně, ale to jsem dneska umala. <laughs> My zkrátka dominujeme. <laughs> na to, jak jsme malá země, tak jsme no, extrémně dobří konzumenti. Výkonní. Jsme. <laughs> Každopádně tím, že jsme na půdě vysoké školy, tak on ten alkohol tak trošku k tomu patří, co si budeme, je to takové to, to společenské pojítko. Ale mě by vlastně zajímalo, když už vy jste v těch datech takhle až pokr, když to tak řeknu a opravdu o tom alkoholu víte strašně moc, tak dáte si i potom všem tu, tu skleničku nějakého dobrého alkoholu? A, tak určitě. Já jako nejsem abstinent, ale nejsem ani... Jako nemám nějakou problematickou konzumaci, prostě já jsem přesně ten e, příležitostný konformní <laughs> pijan. Prostě, když přijdou s pomláskou na Velikonoce, tak prostě si dám směna toho panáka, což je přesně ta konformita, protože vůbec to jinak nepiju. Ale alkohol vlastně asi bych řekla, že piju mnohem méně než v nějakých těch studentských letech, ale nejsem nějaký zapří, zapřísáhlý abstinent. No, už to nevyhledávám to tolik, taky rozumně prostě. V tom případě uh, alkohol a data, uh, statistika, demografie, zkrátka všechno si myslím, že tady padlo. Uh, každopádně my ještě úplně nekončíme. My tady pro vás máme nachystanou závěrečnou sekci, uh, kterou my nazýváme asociace a otázky na tělo. Aha. <laughs> Nemusíte se vůbec ničeho bát. Uh, už si několik hostů tímto naším testem prošlo a máme pro vás nachystaných. Konkrétně čtyři slova a nás by zajímala první, první věc, která vám vyvstane v paměti, zkrátka to, co vás nejdříve napadne. Jednoslovně nebo? Uh, můžete i souhlasit, zkrátka, co vás napadne. Budeme rádi, když nám to tam uh, hezky řeknete. Já začnu tím prvním slovem. To první slovo je život. Napadne biologie. <laughs> <laughs> je to úplně v pořádku. To mé druhé slovo. Alkohol. Umrtnost, <laughs> statistika, nuda je a radost až na kost. <laughs> hezky, hezky. Tak tohle bylo rychlý. A ještě pro vás máme otázky na tělo, stejně jako pro každého hosta, který si prošel naším forecastem. E, konkrétně čtyři otázky, které můžou i nemusí souviset s tématem, o kterém jsme se tady bavili. A já opět začnu tou první. E, pokud byste se měla věnovat jinému tématu, než je právě demografie a souvislosti s alkoholem a umrtností, co by to pravděpodobně bylo? Jasně, já bych se určitě věnovala něčemu z life science, takže něčemu biologickému, lékařskému, něčemu podobnému. A vlastně mě to i přivedlo, myslím si, k té úmrtnosti. Takže mě to strašně jako zajímá fascinuje. A určitě je to, téma alternativní. Vy jste mluvila o tom, že se občas ještě příležitostně napijete třeba o velikonocích. Tak jaký je váš nejoblíbenější alkohol? Proč? <laughs> tak můj nejoblíbenější alkohol je asi proseko. Takže Tati, já o těch velikonocích trpím dost. <laughs> <laughs> Koledníci pro <sekun> nechtějí. <laughs> Můžete zkusit letos nabídnout. <laughs> uh, pak by nás zajímalo, jestli máte jakýkoliv zlozvyk, kterého se chcete zbavit, nebo byste se v budoucnu chtěla zbavit. No, takový můj zlozvyk je, že chodím pozdě spát a strašně bych chtěla chodit spát dřív. <laughs> To máme asi všichni dost podobně. Já to zažívám neustále, obzvlášť dneska, když tento díl nahráváme. Tak nahráváme docela ve velmi brzkých ranních hodinách a pro mě to nebylo nic jednoduchého. Tomé, jdeme na poslední otázku. A poslední, co je pro vás v životě absolutně nejdůležitější? A pro mě je nejdůležitější klid. To je krásný. <laughs> no. My jsme vlastně na samotném konci dnešního dílu o alkoholu, který může být studentskému životu e, velmi blízký. E, každopádně od nás samozřejmě, i věřím, od našeho hosta e, plyne určitě nějaké ponaučení, že všeho s mírou. Samozřejmě, jako to umíme i my tady na FISu. A nám nezbývá, než vám poděkovat. Moc krát děkujeme za to, že jste přišla do našeho studia, že jste nás obohatila o spoustu čísel, zajímavostí nejenom ohledně alkoholu, ale i té trošku smutné úmrtnosti. A budeme se těšit příště u dalšího hosta. Děkujeme moc a mějte se krásně. Moc díky za pozvání. Nasklanou.